to si nás dneska udělalo krásně. Jaký krásně? Teď já jsem dočistná zmrzla jako herinek. Proč je tady taková zima? Protože nám vyhaslo v kamenech a na jaře jsou noci ještě studený. Studený noci? O Kubo, jak to, že netopíš? Za co vás platí včelá kolína? Okamžitě zatopí! Hráče, odpustit milost, pane, ale poslední kolínko jsme právě před chvíli přeložili v kuchyni. A další už bohužel nemáme. Jak to, že už není žádný dřevo? Proč toho na podzim nenařezali? Teď lesa ho je přece dost! No jestli si vzpomínáte, kdo spadl, jak to, že pustil ten sníh, rodně mě končí. A teď si lesy ho končí. Oni měli starostu, dělej. Tak jestli je stačilo to naše dřevo začát úplně pod střechu. No tak on je krakonož starostlivý. No a že mu tady lidi mrznou, to mu nevadí. Joké pak mrznou. Vždyť se můžete obléct a sednout si venku na zápraží. Sluníčko už nabírá na síle, krásně vás to prohřeje. Hej, vole, Herko, to Norvetr, krucaj se hledne! Co pak já jsem nějaká ještěrka, abych se nazýval na kamení? No, co pokáte, nestáte koukat, vedněte mě! Anče, oblíc! Šrom, kalhoty! Jak tomu se daří? Jaký 16 teda? No to
ten jelen, obrovský, jak jsme ho viděli na podzim krvelce. Jo, ten. Jo, ten. No ten se má náramně dobře, je z něj úplný král lesa. Tak úplný král lesa povídáš? No tak, to bysme ho měli navštívit. A víš co? Donesem mu bytel sena, aby nám chudáček nezubnul. A co by hubnul? Krakonož mu postruje samý do brusky. Krakonož? No. A co ten s ním má společnýho? Já vám to neřek. No ne? On šel teďka do Krakonošova. U nás chudáček hlad, jak se spustil ten sníh něco dřív, tak šel do Krakonošova a... No tak on si Krakonož spustí zimu žlínu. My nemáme ještě krmelce plný, no ale hlavně, že stromy jsou přikrytý sněhovou peřinou. Himlergo, to se mu pak kradu jeleni. A nebojte se, jeleni, kdo tě postará. No ale, já to tak nenechám. Já mu ukážu, kdo je v kraji páne. Co chcete dělat, kdo spane? Když on si Krakonož bere něco z mého, tak já si zase vezmu něco od něj. Anče, Kubo, sen! Nestáte koukat, budete nadhánět! Cože budeme? Budete nadhánět! Až se vrátíme, nachystáte hrnce, kastroly, pekáče, víc je na maso. Ať to 16 teráka pěkně zpracujeme. A panoji hajnej, panoji prodáme obouti. Vyděláme na nich majla. Vás nemáme dost, pane. Kde pak my bysme vzali 16 teráka? Teď u nás po lese neběhá ani 16 zajíců. U nás už ne. Tak 10. Co to zase vypadlo? Co má pořád s tím jelenem? Ani se neptej, jme pytlačit na cizí. Mám to, ten z toho zase bude polízanice. No co je, co tam stojíte, jak mezi závaní svatí? No ale tam už je přece Krakonošovo. No myslíš, že já neumím číst? Asi málo, to byste viděl, že tady začíná každý ošku první. Ono se nebude být Krakonošovi, že mu tam toto. Že mu tam tuto, co? Že mu tam leze. Jo no tak pánovi Krakonošovi se nebude líbit, že mu tam lezeme s flintou. A mně se má líbit, že nám ničí hospodářství. Jednu kroupy, po druhé holobráz a vánice už v říjnu. Já si beru jen to, co mi patří. No ale když... Žádný když, jde se. Bude to? Hele, hajne, připrav se. Zahájíme palbu. Jakou palbu, když ale trefím ani koloptem? Tak já si zaštím flintu. Když byste strašně potil. Uhni, já si ho střelím sám. A vy, běžte stranou. Hajde. Slyšíš, to bude rána. Já slyším. Tak už poslouchej, ať ho slyšíš. A, dostal jsem ho. No hajde, ty tady vysedáváš, rychle pro něho. Už běžím. Tak co ho milost, pane, dostal jste ho. Jasně, že ho mám. Hajde už pro něho šel, on nevím, jestli ho unese. Takovou horu masa. Snad nám budou ty kastroly stačit. Tak co je, kde ho máš? Trefil jsem ho? Ale jo. Pánko, to je zajíce. No, co je tohle za nesmysly? Vždyť já cílem na jelena. No tohle si někdo zodpoví. Nepřehlídl si ho, hajde. Ty tvoje brejnicky jsou nějaký špinavý. Já to umím dobře, já jo. Ale ukážej se. No celkem dobrý kousek. To bude dobrá pečínka. Na toho mi ty kastroly stačit budou. Nestáte kouka, jde se dál. Jeden tajíc je málo za tak mizernou zimu. Jemno, pane, vy snad chcete ještě střílet. Už teď tu byla rána na celý Krkonoše. No to musel být vždycky slyšet. Jsem starý prašivka, to je ještě krý. Radši hleď kolem sebe, jestli neuvidíš dalšího jelena. Já myslím, že jeden jelen už nám stačí. Smysl. Co mluvíme teď? Třeba by to chtělo nějakou koroptvičku. Rozpané, raději už pojďme, u nás tady Krakonoš nenačapá. Nesmysl, kdo se bojí, nesmí do lesa. Ale tamhle něco letí. Sojka! Budu mít tohle pětlo za kloboukem. To je Krakonošova sojka, to nesmíte? Já že nesmím, já jsem tady pan!
Já můžu všechno, a jestli to je Kratonešová sojka, tím spíš, ještě mi nás prozradila. Co se stane, to tak ty budeš k ničemu. A teď nás ta nová práskačka nahlásí Kratonešovi. Tak raději už pojďme, máme před sebou zajíce. No dobrá, jeho se nepodesu si ho sám. Co se to tam děje, když mi vede cesta? Ale to ví moc dobře, ono tu dál nejde. Jak nejde, co nejde, ukáž. Co tohle za čáry? Tady opravdu něco je. Neviditelná stěna. Kde já nic nevím? Ale stává čáry. Už se nikdy nedostaneme domů. No, to bych se na to podíval. Já se jdu prostřílí. Na co máš tu fintu, trávku, Marku? Ach, drahý sousede. Tebe nám samotné nebem posílá. Zachraň nás. Zachraň nás. Napřed mi ale řekni, co děláš v mým revíru. Zas mi tady nepytračíš. V tvém revíru? No asi jsme náhodou... Co je, jsem má? A co jsme náhodou přehlízli ceduly? No prostě se tu jdeme nadýchat toho čerstvého povětří. No... A co je tohle, Trakumerku? To bude asi kočka. No tak je to zajíc, no ale je takový nějak unavený. Tak přece mi to vytlačíš. To tím přijde draho. No tak pozor, jaké draho, sousede. To bych si mohl stěžovat i já. Ty stěžovat a na co pak? No a co ten sníh na podzim? Pokud vím, ještě si nikdo neudělal pořádné zásoby na zimu. Stromy už si potřebovali odpočnout, bylo moc horký léto. No to je hezké, že se staráš o stromy, ale co lidi? Nepřál bych ti slyšet, co o tobě říkali na podzim v Jelenici. Lidi nám je nadávali. No, to je slabé slovo. To někdy hospod má pravdu, já jsem to taky slyšel. Příroda je důležitější a toho zajíce si odskáčeš. To je můj zajíc. To je zajímavý, že tvůj zajíc běhá v mým revíru. No, protože mi kradli zvěr. Máš slova, Trakumberku. Mě se zlodějmi obvinovat nebudeš. A budu, a budu. A klidně budu. To si odskáčeš. Co trojčíš? Kdože tu je? Kněžna. Kněžna je tady. Kněžna u nás v lese. Nepletej se. Manko, ten to je na dělení. Kněžna u nás v lese. Kde je? Tam. To se mi nechce líbit. Běžte tam, až se zabloudí. Tak mi jdem. Hajde, pojďte. Poslouchej, Trakumerku, ty jsi sem pozval. Jo, proč bych to dělal? Dělal jsem rád, že jsem rád. Když ty potíže z vrchnosti, dej pokoj. Co tady můžeš chtít? No povídej se, různé věci. Jaký věci? No různý. No že chce Krkonošský panství prodat, ale pokud vím, tak jí patří celé Krkonoše. Hory patří odedávna všem a já se o ně starám. No jo, ale klejt na to žádný nemáš. Já žádný klejt nepotřebuju. Nepotřebuješ, to je věc. No mě by se zrovna takový klejt líbil. Když máš klejt, je právo na tvojí straně. Trakumerku, nechystáš ty zase nějakou čertovinu? Ale sousede, vždyť mě znáš. No právě, no abych si ten glejt pořídil radši taky. Už jdou. Tady pozor, paní knížu, ať si nepotrháte tu vaši rubu. O rubu nemám strach, milí hají, co já se tady mládí naběhala. Už si vám poklona, jednost paní knížno, ruplý vám. Dobrý den, knížno, to máme dnes pěkný den. Dneska máme krásný den. To jsem udělal já. Za to zima byla tuhá. Ano, zima byla opravdu příjemná. To udělal taky on. Jsem ráda, že jsem vás konečně našla, však jste taky naháním moc A cože jste si na nás ráčila vzpomenout? Máš pravdu, Krakonoši, v poslední době jsem vás trochu zanedbávala. A přitom v dětství mě v lesa nemohli dostat. Plašila jste mi veverky. Však si mi taky několikrát vyhuboval. No podívej, ta cedule je tady pořád. A je tu staletí. Vyvedl mý samotný mistr Frandl, když tu vykráčel do Bavor. No, co to? A to je taky od Brandla. Ne, to bylo ode mě, za ty veverky. No a čím vděčíme za vaši návštěvu, paní kněžno? Mám takové starosti. Jak víte,
Prostě osud mi nedopřál žádné děti a čas běží a já musím pomalu přemýšlet, komu odkážit celé panství. A není to malé panství, zahrnuje skoro celé krko. To je slušné panstvíčko. Již dlouho přemýšlím, kdo by se na to místo nejvíc hodil. A nejvíce jsem věděla tady na pana Herkonoše. Ohoji se stará poctivě, ví o všem, kde se co šustí. Děkuji za uznání, Kýžno. Rád se vám o Herkonoše postarám. Kde to vám bude vlát? Takhle vledno hodili ty mrazy. A my měli málo dřeva. Oj, ty mrazy, ty mrazy. No, ono to chvíli trvá, by to byl takový zábavné, že? No, tak jsem si vzpomněla tady na pana Trachtenberga. Máte sice malé hospodářství, ale co jsem slyšela, tak se vám daří i v tomto těžce zkoušeném sféry. Těžce zkoušené? To jsou se vždy nevyhledné. No, tak jsem viděla, že sami byste mohl spravovat celé Krkonoše. Hospodářství se vyznáte, víte, co lidé k životu v horách potřebují, a obchodník jste teď také státný. Kde to mám podepsat? Pak se mi ale doneslo, jak se chováte ke své čeláce. A velice mě to zamrzelo. Prý jste lakomí a umíte jenom nadávat. Hej, no ládno, který čerchmat vám tohle z toho zpromenutí nakukal. Trachtenbergu, když se kolem sebe podíváte, co vidíte? O kopce, hory, lesy, už teď mě bolí, no jen se na to podívám. No a co vaše čelátka? Čelátka? Já vidím jen holotný okra, stojí, kouká, nohy nic nedělá. I ty Krkonoši? Já vidím tři poctivé páry rukou, které se v našich krásných horách nestratí. A co je to tamhle vzadu na holce? Nějaký dobytek. Jenom to spásá srnkám krávu. Foj! To jsou moje krávy! Nejlepší důlnice v okolí! Na trůb bych za ně utržel $20! Takže já bych to zkrátila. Ráda bych panství předala jednomu z vás, ale nevím komu. Sami vidíte, že je těžké se mezi vámi rozhodnout. Proto jsem si na vás vymyslela takovou zkoušku. Zkoušku? Jakou zkoušku? Ty, Krkonoši, rozumíš hora na přírodě. Ale nevím, jestli se dokážeš postarat o hospodářství. A ty, Trachtenbergu, zase rozumíš ty praktický věcem. Víš, za kolik nakoupit, za kolik prodat. Ale nevím, jestli ti něco říkají hory a příroda. Ty se o zvěř moc nestaráš. A do lesa končí na střílet. Ten dajt už tu ležel. Vymyslela jsem jediný způsob, jak se dozvědět pravdu. Vy dva si navzájem vyměníte hospodářství. Ale spod do leta. Ty, Krkonoši, dostaneš na starostí statek a hory a přírodu. Mamko, této jemnost pán bude jako Krkonoš? Pán s námi a zví pryč. Tvůj není myslí je dobrý nápad. No počkat, tato, jako když obstojí, tak dostanu celé Krkonošské panství. Ano. A co když neobstojí? Co když teď vypustí holobrazy? Co když kroupy z vychřicí polávou stromy? Tohle si já na svědomí nevím. Hory mám na starosti, hory jak živa já. No ale sousede, na co nebojíš? Jsi plackník lidem na hlavu, to jo? Ale postarat se o kravky a pole pšenice, to už je něco krapet jiného. Chceš říct, že neumím hospodařit? Já je, říkám, že to není tak jednoduché. Právě proto chci, abyste si to vyzkoušeli. Ale pozor. Ty, Krkonoši, se musíš obejít bez svých kouzel a ty, Trachtenbergu, necháš svoji flintu na poli. A tě ta zkouška spravedlivá. Tak co, pánové, zkusíte to? No, dobrá, ať ztratím, ale do léta to vydržím a na podzim budu pánem tady toho všeho. A ty, jenom ještě se poslouchat. Jen se netěš, Trachtenbergu, já tě zatlutím. Až budu mít klid, podmašíruješ odsaď. No, tak se mi to líbí, pánové. Přijdu sem na začátku léta a zhodnotím vaše výsledky. Pak se rozhodnu. A nyní mě omluvte. Mám ještě jednání se štěpanickým barzem. Pojďte, paní Knižno, já vás dobře. A tak pojď, ukážu ti tvoje nový hospodářství. Kubičku, můj zlatej, myslím, že nás čekají zajímavý časy. Tak pojď, dělám ti toho zajíce na smetaně. Seber cestou nějaký dřív. Tak. Tady roste země žluč a devět sil. Na tomhle záhonku je medníka, dobromysl a kozlí. Poslouchej, Trachtenbergu, když ty bylinky spleteš, můžeš někoho i zabít. A
Jo, žádný strachy. No a o to je co? Konopí, moc dobrý do fajsky. Teď ti ukážu, kde mi roste oněj a pelně. Musí zajímat každý den, rozumíš? Ale, radši mi ukáž, kde schováváš kroupy a zípověď. Proč je to zajímá? No tak čistě, náhodou by tě to nevypustil. A dobrá, když jinak nedáš. Tady mám zahradnický den, ten můžeš sem tam vypustit. Vedle je vichřice. A tu pozor! Letní bouřky jsou tady. A kroupy tady. Káš? Dobrý. Musíte mi šetřit. Vedle je ještě sníh a mráz. Hala, tady je nějaká berínka. Tam chovám kůrovce, na tu pozor! Kdo se rozlezou všude kolem. No to bude teda zábava. No a teď ty. Co já? No, teď ti řeknu, co musíš každý den v hospodářství dělat. Máš papír? Je toho celkem dost. Papír nemám, to si budu pamatovat. Dobrá, takže každé ráno budu jít krávy. Budeš zvat králíku, vyjma ovce na pasku, pozbírat vajíčka. Těma bych začal, ale tučet své snídaní. Jak budeš mít kopu vajec, hned s nimi do duše a na trh. Krávy ty musí taky na pasku. Stračené je březí na tu opatrně. Čelátku zaměstnat už od rána. Anče vařit, kruba dřevo a jiný cíle. Tak mi tedy krakoleši řekni, když máš tak dobrou paměť, co musíš každý den v hospodářství dělat. Takže každý ráno podojit králíky. Potom vyhnat vajíčka na pasku, odbírat čerstvý krávy ke snídani, 60 ovcí a drnuše a zalít na trh. Anče je březí na tu opatrně, ajde jim může střídat zase po kubok, no. No teda, krakoleši budeme to mít těžký, dva dva. Když nebudeš vědět, zeptej se čelátky, oni už ví, co se patří. Na mě nebude nikdo poučovat, co mám dělat. Dobrý den, milé dámy. Krásný den, krakonoši, to si nám dnes udělal, ale hezky. Ale prosím vás, jaké pak dámy. No a vy jste kdo a co tu chcete? No. To je Bětuška, moc hodný děvče, a to je její babička. Babička se vyznám ve všech bylinkách, tak občas zajdeme ke Krakonošovi, do jeho bylinkové zahrádky. No, víte, já už mám hodně zkušenosti. A chci, aby se Bětuška pro mě všechno naučila. Babičko, a co je tohle za kytičku? No, to je sléz, ten je dobrý na nachlazení a na bolesti v krku. No tak, já vám dámy moc neporadím. Dostal jsem to celé tady na starosti. Opravdu. No od samotné paní kněžny. Do léta. Na zkoušku. Tak to se občas uvidíme. Já vás budu hospodařit na statku. Ty sousede, koukám, že slunce už se naklání k obzoru. Měli bychom vyrazit. To jo. Taky půjde, když jsem tebe taky ještě zavítit. No, a my taky půjdeme. Máme stejnou cestu. Jo. No ty počkej ještě, krakonoši. Já bych takový dotaz, kde tady máš? Špajs. Špajs? Jaký špajs? No špajs, jídlo, už mi to daje. Jádlo. Se rozlíní, a všude kolem tebe je špajs. Můžeš si uspořádat hostinu jak pro štěpanickýho barona. Před svítáním dohor, trochu se provětrat.
se vám dnes udělalo tak krásně. Přece nebudeme se jít do svěznice, ne? Všichni na louku, ven se pro větra. Kde pak? To by nešlo. My nemůžeme mít na louce. Vždyť je tady plno práce. Ještě nemám na dojenou. Co to proto já úplně zapomněl. Když mám pravdu, že musíme hospodařit. No, jednospane Kratonoši, my jako víme, co máme, ale občas potřebujeme o něčem rozhodnout. Od toho jsem tady, tak pojďme na to. Tak za prvé, stříhání, kdy začneme. No jo, a kdyby se měl odstříhat. Má to celý zaškudlený a mě už to taky pěkně padá do očí. Ne, já měl na mysli ovce, je pozdě a musíme ho stříhat. Ale na to potřebujeme najmout stříhače. No to máš pravdu. Tak objednejte. A potřebujeme taky vykácet ty polovy v lese, jak jste půjdu poslal tu výšlici do hor. To byla výšlice, co? Ta se mi povedla. Ale také to dříví musíme odvozit. A na to, aby jsme pozvali pár kastrků z Rokytnice. Sami na to nestačíme, milé pane. To mi přijde zbytečný. Já mám takový kouzlo. Mám, kote! Jednost, pane Krakonoši, kouzla máte zakázané. A vlastně já zapomněl. Tak to s nima domluv hajnej. Co tam máme dál? Trautenberg chtěl letos na jaře vysadit ovocný sad, že jako bude prodávat ovoce na trhu. A co neprodá, to zavaří. A co nezavaří, to vypálí. A co nevypálí? No, já myslím, že ani zavařovat nebude, že vypálí. Tak jaké stroje tam pořídí? Stroje říkáš? No, smrky přece, ty jsou krásný. Smrky? Radšej jí odpustit, ale šišky od nás nikdo nekoupí. Takový pěkný šišky by bylo škoda prodávat. Jen tam zasaďte smrky. To bude moc krásný ovocný sad. A co nasejeme na to pole? Oni jsme tam měli pšenici, ale chtělo by to trochu prostříhat. Amen. Ty jsou tak krásný, už až radostně přechází. A zítra je trh? Za kolik mám prodat vejce? Jsou jich tři kopy. Vejce zamez do lesa, kumy se nažerou a dají pokoj bažantu. A řízenka nám rozbila chlíbe. Bude potřebovat nějaký vrt na neospade. Nenačili byste zajít na pivnou, protože jich pár krken? Je to nutný. Já jsem se zahrnul pod kopec a sledovat mraky, jak je těchují polbou. Je to nutný. Řízenka čeká kuzlátka a přece ani nebude pršet. Dobrá, tak ještě něco? No, pane Krakonoši, dneska máme pátek a to nám vždycky milost pán Krakumer dával do toho. To má být poctivá práce, má být poctivě odměněná. Tak kde má Krakumer svůj troličku? Tady. Tak se podíváme. Kolik si Trautenberg naškudil? A kde je klíč? To my nevíme. To je tajemství. No, tak jak vám mám pak vyplatit mzdu? No, možná by mohl být pod postem. Tady nic není. Víc vlevo. Já už ho mám, ale nejde uvolnit. Je tam takový hakrík. Musíte s ním pootočit. No jo, no tak jo. To je mi pěkný tajemství. Tak se podíváme. Kolik si toho tu brk naškůdil, no. Je toho tady teda požehnaně. Tady máte za svou poctivou práci. Rášte jí odpustit, ale to je strašně moc. My bereme pár krejcarů a vy nám dáváte plný měšec zlaťáků. Však jste si je taky zasloužili. Zasloužili, nezasloužili, ale ty peníze budou chybět v hospodářství. Za co koupíte ty košny? No a střihače je třeba zaplatit. A krasnice taky nepůjdu do lesa za pámu za pak. Ale těch páčků je tady ještě dost. Tak... Zatím, aby vám tam drželi. Žádný strachy, peníze nejsou důležité. Důležitější je čistý srdce. To řekněte na chvíle při placení. Vyřídím. To vám to hospodaření ale jde.
nakonec naučí. Bude muset, jinak bude celým Krkonošům vládnout Trautenberg. To byla noc, taková zima, to se Krakonoš nepochlubil, že nemá pěstkyní kamra. Já krám myslel, že vypustím duši, Herkot. Co je to za zvuky? To je moje břicho, už se ozývá. Ančoš má určitě doma ten výborný chleba a tvaroh a vajíčka. A co mám já? Jenom dál. Ty tady ještě chyběla. Ale upočkej, sůjčičko, ty bys náhodou nevěděla, kde se tady dá sejít něco k snědku? Věděla. No tak povídej, teda pípej, kde? Peníze už jsme neviděli měsíc tady.
No ale poprvé jste dostali až. Výplata musí být každý týden, to je svatá povinnost. Jenže on už nemá v trulici ani ten krýca. No ale kdo za to může, že všechny peníze rozdal a na hospodářství nemyslil? On jim dostal Krakonoš, to myslí dobře. Ale je zvyklý starat se o celý velký hory. Malému hospodářství nerozumí. A vůbec, kde se zase coura? Koho tu řádu dokrhal? A on nikde. A práce stojí. Jo, pane, vy nejste tam, vy jste tady. Nevím, jo. Mámko, kde co se vám to stalo? Vám přál jsem se včera do pluhu. A zvolal to pole od tří křížů. Už to potřebovalo. No ale proč jste nezapřáhl naší stračenu? A teď je březí. No tak to měl tahat hůl? No však jsem se do toho taky zapřáhl. Uj, zvrat. A nevadí, pole to ani pěkně. Teď je prázdná, ale to je prázdný. To bude mít pan Štěpanický pan radost. To je totiž jeho pole. No to povídáš. Jo, naše pole je na druhé straně kopce. Vejmo, Laudo. No co, pole jako pole. A teď bych se dal lepšit nějakou mečinku. Nebo včerejšku, nějaký ze slábí. Radšej jí odpustit, ale jestli ono na pečinku nebude krapet brzy. Jak to myslíš, Anče? Hospodářství nenese. Krávy mají do šlapu hluboko. Prase nechýtku chvičí hlady a na naší riziku prší, protože jednostpále dokázal koupit ty košny. Když já jsem ty peníze s tou napilu rozdál chudej. A co my? Už měsíc jsme neviděli za práci ani krejca. No, ale to je náramná špatnost. A já nemám ani za to koupit sůl do krmelu. Za to nebude tak zlý, ne? Ale bude. Už se na nás domlouvají kasníci, kterým jste nezaplatil peníze za to dřevo. No, to je náradná špatnost neplatit za práci. Já jsem jim ty peníze nesl. Ale cestou jsem je taky tak nějak jako rozdál tudej. No a to je náradná špatnost rozdávat peníze tudej. Když je to tak, musíme si peníze přičarovat. Ale to máte zakázaný. To byste prohrál a Krkonoši by dostal tam ten brev. Ale peníze potřebujeme, tak co navrhujete? To je lehká věc, ale mohlo by se prodat i z toho pole u potoka. Ono moc nenese a Štěpanický barun by za něj jistě dobře zaplatil. Dobrá, prodám kus pole. A teď mi pomozte se narovnat, ať tam můžu zajít. Tady máte na cestu zleva s baronem. Děkuji ti, Anče. Do večera jsem zpátky s pytlíkem zlaťáku. No, jen aby ho zase po cestě nerozdal kde. A já taky půjdu. Poslouchejte, Heinej, kam vy to pořád chodíte? Poslední dobu vás tady nevidíme, jak jde dlouhý. Co tady takový hospodářem? Já jsem jevči v lese. No, povídala bába Konitelská s Petrovkou. Že prý jste tam pečeli vařeny a že jste tam pořád v Rokitnici na zámku, u kněžny. Bába Konitelská s Petrovkou. Babský povídačky. Zámecký kuchař na to povídal, že jste tam pečeli vařeny. Jen jestli vy si tam hajde, už nehledáte nový místo. Jeden jak druhý, já jdu do lesa. Takže Krakonošovi se na statku moc nedáří. Jak se vám paní Těžko odpovídal minule, jde to s náma o 10 květy. Už měsíc jsme neviděli ani krejca. No, ale pravidla neporušuje. To zas ne, ale už to vám měl hůl na hlavou, že to přičarně, ale vždycky se zaradil. No a co tam půjde, jak tomu se daří v horách? Tam je to taky špatný. Já jsem ho teda už dlouho neviděl, ale lidi o něm říkají různý věci, že tady se zbláznil. A já ho kolik na právu slyším být hladit. No, za tak špatný to nebude. Prostě těžovala Sojka, že pro ní házel šišky. Pane Hají, já jsem tak ráda, že mi s tím pomáháte. Alespoň vím, kde se co děje. To já zase rád. Je toho tolik obrák.
les, to je dobrý na pneuma. A co tamhle to žluté na poli? No to je řepka, to je pak čirnu baranovi. Vy myslíte, že panického pana barona? Včera byl u mě na návštěvě. A co je? Co tamhle to jede? No to je ho, ho, pojďte se schovat, to je kakonu. No, to je ale náhodička, drahý sousede. No já jsem tady jen sbíral pár jahůdek takhle před obědem. Jahůdky teď před obědem? No, dostal jsem na ně chuť, no. A co budeš mít k tomu obědu? No to bych, drahý sousede, taky rád věděl. Slyšel jsem, že ti v horách chybí panská strava. Tady máš chleba s tvarohem, jestli nepohrneš. No chleba s tvarohem. Já miluju. Tak, jak ti jde zprávcování hor? Oj, jo, nestěžuju si. Jen ty nohy mě bolí. Ubejí celý Krkonoše, no. To není žádná legrace. A teď nemusíš obíhat hory celý? Opravdu. No, stačí si napánovat cestu tak, aby se to každý jinudy a časem je obejdeš celý. No jo, mě to bylo hned divný. Abych pravdu řekl, taky jsem já nestihl celý obejít. No a co? Ty, jak to se daří v hospodářství? Ani nemlu. Každý po mně tu něco chce. No, to mi povídej. No, hlavně peníze. No, to mi teprve povídej. To má je největší potíž. Hlavně, jak se je udržet. Tak tenhle problém už máme řešen. Opravdu, to nám slyší. Peníze nemám žádný. Tak jsme se rozhodli, jestli jsem tam něco prodat. Můj boj, ty jste viděl, ale píjte, jsou pryč. O, co máš v tom pytli? Určitě samý zácnosti. Lína! Kuba povídal, že mám štěpanickýmu baronovi prodat kus pole. Tak to nezvíš pole. Ty jsi ještě žádný pole neprodal. No já jsem to naučil, ještě jich asi pár prodat. Ty sousede, takhle by to dál nešlo. My na to musíme jít jinak. Mně se to teda taky moc nelíbí, ale tak co navrhuješ? No tak dejme tomu, že bychom se tady scházeli každé ráno. No ty bys mi dones z toho žvance, no a já bych ti radil, co máš každý den hospodářství dělat. Co ty hory nenecháme tomu chvastovnovi ze Štěpaní? Seš ale Liška počítá tam tu merku. Ale myslím, že by to mohlo fungovat. Určitě bude. Ale co kněžná, co když se to rozví? Kněžná, to se nic nedozví. Asi sedí na tom svém zámečku, přijímá barony, knížata, rabata. Ťuťuňuňu, nedáte si ještě šlehačku, pane barone? Je vyfazená jako mísa na záchodě. Řeknu ti to, kuberku, ty jsi docela veselá kopa. Ale myslím, že by to mohlo být. Nevím, jak vás pak rozsoudí. Ale to je její věc. Tak to, pláceme si. O, dobrá. A co tady s tím polem? A to by si ptají na ty kodeny. No ne, počkej. To je moc dobrá hlína. Pošli škůru na trh, ať to prodá jako léčivý báno. No nakonec, každý krejcar dobrý. Co to má jako léčit? A, jsou pro tě panoustici kosti, že... No hlavně tu moji prázdnou truliš. A není to podvod? Za těch pár krejcarů to je zázrak. No, slyšel jste ty dva? To už přesahuje všechny meze. Tak ji zavřít za podvod. A proč? No, oni se proti mě domluvili. Není to to, co vám celou dobu šlo? Jak to myslíte? No, aby se ty dva ještě domluvili a na horách byl klid. A teď já jsem nikdy neviděl na ty zespůl volit. A to všechno vaší zásluhu. Aha, myslíte. No,
to možná je na tom něco pravdy. No a teď zpátky na zámek. To neznamená, že když ti dva si tě tak rozumí, že si ze mě můžou dělat legraci. Legraci? Z vás, paní kněžno, si snad někdo dělá legraci. Ujíma. Ukažte mi ho, já ho přísně se sám. Pane Barolete, překvapení. Zrovna všichni jsme o vás mluvili. No co vy tady? Hledal jsem vás na zámku, ale služebná mi prozradila, když jste na procházku do lesa. Smím vás doproutit na zámek. Ale zajisté. A paní kněžno, co s tím má dlouho? Ještě nevím, ale nějakým ten úkol osladí. A čím? Šlehačkou a pěkně vychlazenou. Ale s kytkou krakonoše neporazí. S kytkou ne, ale co mají ženy?
A vy? Mají nejraději přeci svou krásu. No a vy? No a střelek Bylince přece připravuje lektvar krásy. Lektvar krásy, to je ono, Bětiško, ty jsi vykla. No, s tím Krakonoše rozhodně porazím, ale jak se to připravuje? Recept najdete v Krakonošově kouzelné jak mi zabili. Mají schovanou vzadu věstím. No tak ti moc děkuji, Bětiško, jak pak se ti odvděčím. Ale já nic nepotřebuju, tak s pánem Bohem. Pane Bohem, tak Krakonoši, teď se můžeš těšit, Krakonoše budou moje. Kubo, hajnej! Co se děje, neospadne? Vyměte si. Kolik máme slepic? Tak to vím náhodu naprosto přesně. Petka, Zorka, Popko, Cecilka, Rozálka... Ale já myslím dohromady. No ale když oni dohromady nikdy nepostojí. Ani že mu nepovídala, že... Takže 12, to sedí. A teď, když každá slepice snese pět vajec za týden, kolik jich bude celkem? To je chytá. Slepic bude vždycky 12 a kolik snesou vajec, kolik snesou. Ale vajec, kolik bude? 12 slepic, 5 vajec, to je... Rozálka moc nenese a Cecilka má tolu malou kožičtičku. Vyšlo by 60 vajec. 60, to je jediná moc. A teď, když každý lince prodáme na trhu za 3 krejcary, kolik uděláme každý týden peněz? 60 vajec za 3. To je těžká věc. Trautumer, ten by to spočítal. Co spočítá Trautumer, spočítáme i my, ne? Doneste papír, trošku kůbou, budeš dělat čárky. Kastrautenberg už dostal psaní. Dále pro kněžnu už má. To nemá, ale tvářil se prohnaně. A vy ne? To mu stačí zajít do hory a přinést letošní úrodu diamantů. Kdyby měl spán Trautumer, věděl, že drahý kamení roste jen tak ve skále, tak už bychom měli pole plný diamant. Ale co dáme kněžně my? Já bych nápad měl. Dáme jí všechny vejce, které slepice snesou za týden. To je 60 vajec. Tak za prvé, teď máme 53 vajec. Koko je kohous. A za druhé, radši jí odpustit, ale co bude kněžna dělat s vajíčkama? Kněžna je jemnost paní. A ne selka ze statku. Tanči má pravdu. To to zvali za špatný konec. Kněžna je dáma, to bude chtít něco jinýho. Hajdej, co bys dal kněžně ty? Já bych jí dal butrku, jalovcový, ty jsi nemusel nikoho pohořit. Jenomže ty jalovce jsme nevypěstovali my, navíc jsou z Loňska. Kněžna chce něco letošního od nás. A co ty, Kubo, co bys jí dal? No, to je těžká věc. No, dej to tady Anče, ti dám chytku Petr klíčů a pusu. A to aby spokojila. No ale, jestli by to bylo, stačilo paní kněžně, ale můžeme to zkusit, no. No tak víte co? Počkej, Kubo, to budeš dát kněžně pusu přece. Tak víte co? Všichni teď budeme společně usilovně přemýšlet, dokud na něco nepřijdeme. Stole přemýšlení. Já bych byl nejradši, aby za nás obyčejní lidi přemýšlel někdo jiný. To by to dopadlo. Za mě přemýšlet nikdo nebude. A ty máš na přemýšlení mě. Já už vím. Já bych jít dal útěku. Já už co vím. No, protože vím o to. To je vidět, na co pořád myslíte, Hajdej. Ale já bych byl napadný. Tak jsem s ním lepše. Letos si jít jinýho. Co jí takhle jedno dá? To bylý holubátko. Teda Anče, to je dost dobrý nápad. To by myslela i za mě. A jdeš to vylejt na celý Krkonoše, to by někde najdu krásnou kalouku a můžeš tam kovat kozy a slepice. I s kohoutkem. To by mě zajímalo, co asi tak vynese trapíme. Však on už si poradí. Pojď mi ukázat to holubí Anče. Že já poznám dobrou mysl, ty všechny ty kytky znáš, budeš mi pomáhat.
Ale mně se taky nechce. Co se to dobrý? Oje, Krakonošovi kurovci. To jsou pryč. A to nebude taková kalamita. Tak, lektvary tady. Tak, lektvar lásky, zbytečnost. Lektvar pravdy, no tak to v žádném případě. Lektvar mužnosti. Tak, lektvar krás, tady je to. Takže potřebujeme levanduly. A je kde? Výborně, kuře. To teď ten průmysl. A teď ještě šalvěj. No. A nakonec ten kořen ženšem. Kde to ta větuška ukazovala? Dělej, kuře, jestli to nenajdeš, tak mě měže nám jako dál. On už kukáš bude vědět, co s tebou. Tohle je toto. No, vypadá to jako křen, je to opravdu ženšen. Ale co, když nemáš ženšen, hraš tam křen. Máme dál. Zastálého míchání vařit 5 minut. No, když vařit, tak vařit. Někde tady byl starý hrnec. Tady. Tak. Máme pěkně. Tak. Já jdu do studánky pro vodu a ty to tady hlídej. Přátelé,
Třeba poklon na jednu z paní kněžno. Dobrý den. Dneska máme nádherný den. A bude ještě nádherný. Hlavně pro jednou z nás. Akorát nevím, co tady dělá ten baron. Dneska máme poslední jarní den. Víte, co to znamená. My se zase blíží Vánoce. Že dnes končí naše zkouška. A vy rozhodnete, komu odkážete celé krkonošské panství. Správně. Vás musím oba pochvál. Nebyl to jednoduchý úkol, ale zhostili jste se ho velmi dobře. Měla jsem mezi vámi informátora, který mi podával podrobné zprávy. Takže třeba vím, že jste nešvindlovali. Krakonoš nevyčarval ani krejcár a Trautenberg na svoji plitu ani nesáhl. Ale taky vím, že jste se spolu začali domlouvat a navzájem si pomáhali. A já vás jela pro dva. Vy dva jste si pomáhali. No pokud vím, není to proti pravidlu. Říkám něco takového. Já jsem naopak ráda, ale rozhodování jste mi tím neulehčili. Jak se teď mám rozhodnout, komu přidat celé Krkonoše? No, a co ty dali, paní Kněžno? Ano, třeba mi dali pomohou v tom těžkém rozhodování. Kněžno, až okusíte můj dár, nebude potřeba žádného rozhodování. Toto, vážení, je lék tvar krásy, zázrak moderního bylinkářství. Po tomto zázračném nápoji dostane líbeznou tvářičku i ta největší šereda. To, což není váš případ, ale znáte to, nikdo nemládne. Každá bába, každá dcerka pije nápoj od Trautenberga. Lektvar krásy, obyčejný dobromysl šalvěj ženče na levandule. Paní kněžna rozhodně žádný lektvar krásy nepotřebuje. A opravdu to funguje? Pochybuju, že to Trautenberg dobře namíchal, když te pozná šalvěj od šafránu. Jasně, že to funguje, račte ochutna. Taková směs sluní. Krása není zadarmo. Dovolíte, paní kněžno. Hrozný. Co jsi do toho dál? No, jenom to, co jste na tvůj zahrádce. Myslím, že jsem lektvar se úplně. Jste velice laskav, pane Trautenberg. Raději zůstanu ošklivá, ale naživu. A co ty, drakonoši, co ty si mi přinesl jako dár? Tady jsme si dovolili v naší letošní úrody krásné holubě. To je od vás milé, ale co já budu dělat s holubem? Z jednoho holuba se kněžna moc nenají. No, my jsme si mysleli jako symbol jara a čistoty. Prohlepáte. Děkuji. Ale... Vy jste nechali otevřený dvířka, vy to ten holub ulík. Je podárek. Jen se nekěš, Trautenberg, ty jsi taky neuspěl. No, co se týká ven, tak jsem vyskoval. Snaha se celým, ale výsledky jsou uchavé. Takže jste nikdo neuspěl? Dva z vás dvou neuspěl nikdo. Ovšem, je tady někdo, komu se podařilo uspět. Je tady někdo, kdo mě přinesl největší dár. Jaký dár, kdo? Štěpanický baron, já to tušil. Tady s panem baronem jsme se docela zblížili. Vlastně víc nejsme. Nakonec jsme zjistili, že nás nespojuje jenom přátelství, ale láska. A to je přece ten největší dar. Ale baron přece s námi nehrál. Ten nemůže vyhrát. Ano, to je pravda. Chtěla jsem krkonošské panství předat jednomu z vás, protože nemám žádné děti. Ale věřím, že Bůh požehná našemu manželství a že se dočkáme potomka, kterému předáme celé panství. Manko, to je svatba. Já beču svatební koláče. Už příští sobotu a všichni jste srdečně zváni. Jebo, Lavro, no tak to bych si vzal parádní šaty. Anče, košily nažehlíš. Kubo, boty vyleštíš. A já se chci taky vdávat. Proč my jsme Kubíčku ještě neměli svatbu? No ještě to je náramně těžká věc. To by musel tady bylo spát Trautenberg dovolí. Tak na to já už dohlídnu, aby vám Trautenberg vystrojil pořádnou veselku. Ty, co by byly hory bez lásky. Jsem ráda, pánové, že se nezlobíte, když to takhle dopadlo. Nyní se můžete vrátit na svá hospodářství. Určitě se vám už po nich stýská. A kdykoliv jste vítáni na mém zámku.
tady spát nebo zůstanejte a my se jdeme připravit na veselu. Ale myslím, že se nějak domluvíme.